Trojice herců vstupuje na jeviště vždy bez předem daného scénáře. Průběh představení tak připomíná chůzi po laně. Situace, postavy, zápletky, charaktery i písničky, to vše se rodí až na jevišti přímo ve světlech právě vznikajícího představení. Herci a publikum se v roli scénáristů i režisérů propadají do světa fantazie, do společného tvoření hry. Příběhy, které se takto vynoří z přítomnosti a atmosféry daného okamžiku, ožijí jen pro tento jediný večer a už se nikdy nezopakují. Už nebudu platit daně. A já jsem řekla, že budeš. Budu platit někomu jinému. Žádný případě. No, já jí vždycky zaplatil. A byl spokojený? Nebyl, ale ona ano. Ta hra vlastně neexistuje. V tom slova smyslu hra je jakoby hra, která hra, na divadle se hraje hra, která je napsaná, takže ta hra neexistuje. Tam existuje pouze hra jako hra. Pavel Liška, Martin Zbrošek a Josef Polášek. Tři neřízené střely, tři herecké osobnosti, jejichž jména jsou zárukou zábavy. Herecko-psychologický koncert tří odlišných klaunů. Milostný trouhelník je autorské představení, které by mohlo slibovat, a to hlavně díky třem hlavním protagonistům, mnoho legrace. Překvapivě jde spíš o velmi jemné odkrývání složitosti mezilidských vztahů. Přestože se jedná o trojhvězdí našich dnes už známých a oblíbených komiků, představení vyústí spíše do vážné polohy. Když jsme začínali, jmenovalo se to už Milostný trojúhelník? Nemenovalo, že jo? Nám se to spíš motalo kolem těch vztahů, že? No, já bych na to odpověděl jinak, kdybych měl mikrofon. On je totiž... Martin z nás trpí nedostatkem mikrofonu. Nedostatkem stručnosti taky. Ne, já jsem stručný. Milostný trojúhelník je to proto, že se máme rádi. Během improvizovaného představení se herci střídají u piana nebo třímají v ruce housle. To jsme právě rádi, že můžeme tady v tom kraji folklorním trošku jako s tou naší hudební průpravou si taky zahrát. Já mám půl roku přípravky do té doby, než jsem hodil spolužačce papučů do světlíku a vyhodili mě z hudebky a tím jsem skončil, co se hudby týče. 90-minutová hra diváky zatáhla do děje hned od začátku. Výběrem témat, jež by se měly v představení objevit. Těch bylo hned několik, ale s přehledem mohl každý nadhazovač to své posléze najít v ději. Objevila se zde pálenice, prohibice, hasiči, ale i téma vnitřní svobody.